Takže já vás ještě jednou vítám na dnešním webináři, jehož téma je Aquanetics Web Vulnerability Scanner. Aquanetics Web Vulnerability Scanner je poměrně specifická věc v našem portfoliu. Musím říct, že taky z toho, co naše firma dělá, je to jediný, co aktivně nepoužívám každý den, protože neprogramujeme. To je asi ten hlavní důvod. Moje jméno je Robert Houser a mám na starosti technickou a předprodejní podporu. Jaký je plán dnešního webináře? Rád bych vám ukázal Aquanetics Web Vulnerability Scanner. Rád bych řekl něco málo o tom, proč celá ta věc. Pravděpodobně na to bude prostor v okamžiku, kdy si pustíme první scan, že ono to chvilku trvá, tak abych mohl povídat a mezi tím se něco stalo. Byste to viděli tak nějak v reálném čase. A pokud budete mít jakýkoliv dotazy, tak samozřejmě jsem s nima do otázek. Přiznám se, že se pokusím případně odpovědět až ke konci, protože nejsem schopný něco předvádět a zároveň si číst, jestli tam jsou nějaký dotazy. Prostě jsem příliš single-tasková osoba, tak doufám, že vás to příliš neurazí. Pokud byste si potom chtěli o tom popovídat, tak je to spíš na osobní telefonát nebo něco takového. Každopádně pojďme na věc. Aquanetics Web Vulnerability Scanner. K čemu to je? Já jsem se vyhnul záměrně nějakým PowerPointům na dnešek. Pojďme přímo do celé ty věci. K čemu ta věc je a k čemu ta věc není? Aquanetics Web Vulnerability Scanner je software, jehož cílem je hledání zranitelností ve webových aplikacích. A to zejména, i když ne pouze, ale zejména v aplikacích, které jsou dělané takzvaný na míru. To znamená, je to něco, co není nějaká krabicovka. Principiálně jde o to, že pokud se objeví někde nějaká zranitelnost ve, řekněme, webovým serveru nebo přímo operačním systému nebo v nějakém frameworku, tak pokud ta věc má kolem sebe dostatečně silnou firmu nebo komunitu, tak většinou je poměrně rychle opravená a dá se to nějakou záplatou odstranit. Nicméně, pokud vy pracujete pro svého zákazníka, pro kterého buď vyvíjíte nějaký software, nebo mu pomáháte konzultovat někoho jiného, kdo mu vyvíjí nějaký software, nebo uděláte nezávislý bezpečnostní audity a podobně, tak Aquanetics Web Vulnerability Scanner může být výborný nástroj do vašeho portfolia, výborný nástroj pro vás. Protože je to věc, která dokáže, řekněme, generickým způsobem otestovat ten unikátní kód, ten program, který ten váš zákazník provozuje, ať už je to nějaký obchod, publikační systém, zákaznický portál, cokoliv, co prostě vystrčíte na internet, to je dynamický a v čem samozřejmě můžou být a pravděpodobně taky jsou. Přiznám se, že jedna z takových nejslabších výmluv, kterou jsem zažil, když jsem tuto věc předváděl různým lidem, tak byli typicky upřímně řešeno programátoři, málo kdy to byl někdo buď z managementu nebo majitel firmy, ten si to většinou nechal pro sebe. A programátoři většinou řekli, ale všechno, o čem jste tady mluvil, bude mluvit o SQL injection, cross-site scripting a podobně, za malou chvilku si to ukážeme, tak v podstatě každej mi řekl, no ne každý, ale dost programátor řeklo, ale to všechno víme, my na to přece jsme připraveni a takový chyby my neděláme. Akorát realita bývá potom většinou výrazně jiná, protože pochopitelně jedna věc je vědět a druhá věc je dělat a druhá třetí věc je uhlídat, pokud je nějaká aplikace komplikovanější než jenom primitivní. Takže abychom nějakým způsobem začali, jakým způsobem na to. Tohle to je Aquanetics Web Vulnerability Scanner, to je software pro Windows, kterým skenujete webové aplikace. Ještě existuje varianta téhož, která má určitá omezení, ale na druhou stranu zase za velmi příhodnou cenu. Online Vulnerability Scanner, na který si ke konci jak si zabrousíme taky, který si ukážeme. Nicméně ten základ, to, co to testuje, je v podstatě úplně stejný. Ty omezení jsou potom v možnosti nějakého dalšího zkoumání, když narazíme na nějakou zranitelnost. Takže těžiště toho dnešního ukazování bude Aquanetics Web Vulnerability Scanner. Jak vidíte, já jsem si včera upgradeoval na úplně poslední build a dneska se objevilo, že šla verze 10.5, to znamená, ten software je ve velmi intenzivním vývoji, konec konců i oblast bezpečnosti je intenzivně, řekněme, měnící se. Takže o co jde? My tady máme nějaký testovací weby, na kterých se to dá ukázat, protože pochopitelně na neprůstřelné stránce se blbě něco ukazuje.
To znamená, na začátku, když provádím nějaký sken, a ten sken se posléze dá třeba i naplánovat, ale to, co budeme dneska ukazovat, je interaktivní sken, tak je v podstatě pár dotazů na to, co chceme skenovat. Za prvé je dobrý tomu předhodit samozřejmě nějakou URL. Věc číslo dvě je možný tomu předhodit nějaký skenovací profil. Default obsahuje všechny zranitelnosti, který to zná, ale pokud testuji něco konkrétního, tak samozřejmě můžu použít nějaký profil, který jsem si vytvořil nebo který jsou tam předpřipraveny. Default bude to, s čím dneska začneme. Stejně tak scan settings, to jsou takové nastavení, které říkají, jak hluboko budu procházet nějakou strukturou, když tam bude nějaká rekurze, jakou metodu použiju, dejme tomu, jak budu případně, tady někde to bude vidět, počkejte, TTP options, jak dlouho budu čekat na odpověď z těch stránek a podobně. Poměrně důležitá věc je, když se pustíte do skenování aplikací tímhletím nástrojem, je, že ve skutečnosti je to odpovídající, jak bych to řekl, testováním neprůstřelné vesty na člověku. Jo? Vyjmete aplikaci a v podstatě nabijete tu zbraň, v tomto případě to je ten Akinetix Vulnerability Scanner, a pokusíte se prostě do té aplikace vystřelit. Přičemž pokud předpokládáte, že ta aplikace má neprůstřelnou vestu ve smyslu, že normální běžný věci to zvládne, tak a když bude nějaká chyba, tak na to tedy přijdem prostě tím, že se v té vestě udělá díra, tak to má tu výhodu v tom, že my se a priori nesnažíme dělat nějaký destruktivní akci. To znamená, my vám řekneme, co s tím je, ale na druhou stranu to testování, když třeba řešíme SQL injection, tak rozhodně není ve smyslu, že bychom se zkoušeli nabourat do té databáze, ve smyslu, že se třeba mazali nějaký data nebo něco takového. Ale je důležitý vědět, že než se do toho pustíte, tak musíte fakt mít zálohu, protože jestli je někde v té aplikaci nějaká blbá chyba, například nějaký mazání dat, který není správnou metodou, na toto to delete, ale prostě jenom třeba nějaký follow, nějaký get nebo postlink, tak se samozřejmě může stát, že by mohlo dojít i k tomu, že by se s tou aplikací něco stalo. V okamžiku, kdy teda se rozhodnu pro ten scan, tak první věc, kterou to na mě oťukne, zjistí to, jaká technologie za tím webem běží. V tomhletom případě je to PHPčkový web, tak mi to tady rovnou nabízí optimalizaci pro PHPčko. Důležitá informace. Tady vidíte nějakých asi 8, řekněme, jazyků nebo frameworků, který umíme testovat. To neznamená, že pokud používáte nějaký jiný jazyk nebo framework, že to nebude fungovat, ale pro tyhle ty umíme optimalizovat. Jinými slovy, my na ty aplikaci umíme udělat to, že budeme používat, řekněme, jenom specifický jazykový konstrukce, který v tom jazyku dávají smysl. Jinými slovy, když se budeme snažit dělat nějakou SQL injection, tak budeme tak nějak počítat s tím, že na té druhé straně je PHPčko. A pokud budeme dělat nějaký třeba konkatenate řetězců a podobně, tak budeme používat operátory právě pro PHPčko. Nemá smysl to zkoušet na spoustu věcí, aby to padlo z operátora třeba na ASP nebo .NET nebo něco takového. Každopádně, řekněme, asi nejpopulárnější v tuto chvíli technologie jsou podporované, jak vidíte, nativně, .NET, PHPčko, Python a Java samozřejmě, J2EE a můj oblíbený framework Rails v jazyce Ruby, takže to je to, co můžeme testovat. Pojďme to dál. Další věc poměrně důležitá je, že téměř každá aplikace dneska vyžaduje nějaké ověření a to ověření vám dá možnost otevřít vlastně tu aplikaci pro nebo respektive dávám možnost zjišťovat chování v některých kouskách kódu, kam by se neověřený uživatel vůbec nedostal. Neznamená to, že se bavíme třeba jenom o plácnu publikačních systémech, který po ověření mě dají možnost měnit data. Jo, bavíme se i o všech možných elektronických shopech, kde prostě po přihlášení teprve vidím svůj obsah košíku, své objednávky a to všechno zabezpečuje nějaký kód, v kterým potenciálně můžou být nějaký data. Já třeba exploitnutím kódu na ukázku všech mých objednávek můžu
řekněme, zjistit ale objednávky někoho jiného, nebo v nejhorším případě jsme schopni zjistit třeba úplně kompletní data o všech zákaznicích a podobně. Pomocí SQL injection to není tak těžký. Pokud už jsem to někdy udělal, tak si můžu použít tady nějakou nahranou login sequence, nicméně pokud prostě řeknu, že bych to chtěl testovat si ručo, tak můžu v podstatě udělat, můžu udělat to, že se přihlásím a ono si to nahraje vlastně celou tu sekvenci, jak se do toho webu dostat. Znamená, já tady vlezu na sign up, řekněme, přihlásím se, on se teďka pokusí zjistit, co se tam objevilo a nějakým způsobem mi rozpozná, že jsem tam poslal nějaký data. To znamená, já řeknu, že tímhletím způsobem rozpozná to přihlášení. Očkejte, ale jsem se splet. Forward. Teďka zvolím restrikce, to znamená, a já se omlouvám, já jsem se splet. Chybka byla u mě. Počkejte, já to zavřu s dovolením a pustím to znova. Oni změnili ten formulář a teďka tam je taková nepříjemná vlastnost, že jsem si prostě udělal chybu, že jsem tam kliknul na exit. To znamená, já dám sign up, dělám test, login, teď jsem přihlášený. V okamžiku, kdy jsem přihlášený, tak druhou věc, kterou potřebuji udělat, je potřebuji nahrát restrictions. To znamená, posunu se v tom formuláři dál a řeknu, co se nesmí stát. Jinými slovy, když se do té aplikace ten crawler, ten vulnerability scanner přihlásí, tak nesmím kliknout na logout, protože mě to zase vykoplo ven. To znamená, řeknu, nechci tohleto a řeknu, nechci, aby se tohleto používalo, to znamená intercept jakýkoliv volání tohoto typu. Další, pokusím se zjistit, jak rozpoznám validní session, to je další varianta, pokud byste se chtěli podívat do nějakých cookies nebo něco takového, abych věděl, jestli opravdu jsem nebo nejsem přihlášený, tak se dá udělat testování na validní cookie a podobně. Tohle to nás nebude v tuhle tu chvíli trápit, já to uložím. Webinář, uložím si to jako přihlášení a tím máme vyhráno. To znamená, on to zreplay v okamžiku, kdy to pustíme. V okamžiku, kdy pustíme ten scan, tak on se tam přihlásí do té aplikace, pozná, že jsou ještě nějaké linky, které říkám, že nebudeme testovat, a pustíme na něj scan. Tohle to bude chviličku trvat, že bych si s dovolením, tak jak tady bude naskakovat, dovolil povědět něco o tom, jak vlastně celý ten mechanismus funguje. Ten mechanismus toho testování těch zranitelností je postavený na dvou takových hlavních fázích. Ten první je takzvaný crawl, to znamená, to je okamžik, kdy on vlastně probíhá celý ten web a snaží se rozpoznávat jednotlivý soubory a skripty, které tam jsou. To znamená, on pojede tím, že vlastně proběhne všechny linky, které existují. A to je mimochodem taky věc, která se dá případně zkrátit tím, že si přednahrajete, uložíte a nebudete tenhle crawl dělat v té věci, jo, po každý. No a druhá věc, kterou to dělá potom, co si načte vlastně celou strukturu toho sajtu, tak začne testovat jednotlivý zranitelnosti. Když se na ten web podíváte, tak tady už se začíná něco dít, už mi tam naskakují ty zranitelnosti. Tady dole vidíte vlastně strukturu toho webu a tady nahoře vám to začíná házet alerty. To znamená, tady vám to začíná říkat, co vlastně je špatně. Typické věci, které umí Akinetics Vulnerability Scanner testovat, jsou
Jednak asi první věc, kterou bych řekl, je nejzásadnější, nejčastější problém velký bezpečnostní, protože to přímo ohrožuje data, integritu dat, případně jejich důvěrnost, je samozřejmě SQL injection. To znamená, SQL injection je mechanismus, kdy vlastně do parametrů nějaké aplikace, které nejsou ošetřený, předhodíte nějakým způsobem zakódovaný nebo skoro i nezakódovaný podle toho, jak velká ta díra je, kus SQL kódu, který se potom tou aplikací pustí v kontextu té aplikace. A ten kód samozřejmě v tu chvíli píše útočník a ne vy, to znamená, je možný díky tomu poškodit data, modifikovat data, zjistit data, líknout nějaký data a podobné záležitosti. Potom samozřejmě existuje spousta dalších možností, jako jsou problémy, jako jsou třeba cross-site scripting nebo CRLF injection a podobně. Když se třeba podíváme, tak jeden poměrně velmi problematická záležitost je třeba cross-site scripting, který funguje tak, že vlastně někdo dokáže uložit do vaší databáze skript, který se pustí až někdy. Jo, možná znáte takovou tu variantu, že když udělám nějaký skript, který pošlu třeba do vyhledávacího pole, tak vlastně se může stát, že ta aplikace potom udělá něco, co nechci tomu uživateli, který třeba kliknu na nějaký odkaz, který mi ho poslal mailem nebo něco takového. To je samozřejmě velmi nepříjemný, ale ještě nepříjemnější je, když někdo tímhletím způsobem v podstatě uloží nějaký skript třeba do nějakého fora, k nějakým komentářům produktů nebo něco takového. A teďka dojde k tomu, že vlastně ta aktivace toho skriptu může být až za nějakou dobu. Mimochodem, jedna z nových vlastností, s kterýma přišel právě Acnetics Vulnerability Scanner 10, je, že dokáže řešit nejenom tzv. Reflected cross-site scripting, ale i ty varianty, kdy opravdu někdo něco někam uloží a funguje to tak, že vlastně ten skript, který to generuje, když se vám hodí někde do nějaké databáze, třeba testujete nějakou aplikaci, v tu chvíli nevíte nic, ale pak po nějaký době, třeba druhý den, vleze nějaký člověk na nějaký web, kde se stalo, že tenhle skript byl uložený, tak ten skript kontaktuje servery Acunetixu s unikátním kódem toho skenu, který děláte, a Acunetix vám umí poslat alert e-mail. Hele, došlo k tomu, že sken, který jste dělali včera ráno v tolik hodin, tak uložil do databáze nějaký skript, který se nám teďka ozval. Takže i to je jedna z možností, kterou vám to může dát. Já si myslím, že jsme v tuhle tu chvíli naskenovali poměrně dost dat, ještě to samozřejmě poběží, ten test je poměrně extenzivní a dlouhý, když testujeme všechno. Mimochodem, v případě, že máte velmi rozsáhlou aplikaci, tak se vyplatí rozsekat do nějakých segmentů na ty skeny, protože opravdu to může trvat i dost dlouho. Testovali jsme pro jednoho našeho zákazníka aplikaci, jejíž sken trval celý víkend. Jo, takže pak bylo potřeba to nějakým způsobem rozsekat. Nicméně, pojďme se podívat na to, co nám z toho padá. Já jsem si pro tuto demonstraci vybral, bych vám rád ukázal nějakou SQL injection, pokud se podaří. Tady, když se podíváte, tak vždycky vám to ukáže nějaký obecný popis té zranitelnosti a kde se ta zranitelnost, mám se tady, kde se ta zranitelnost ukazuje. Nicméně, když se potom kouknete na nějaký konkrétní skript, tak tady už vám řekne, co všechno jsme testovali, jakým způsobem jsme tam kde poslali. A můžeme se podívat vlastně, co se s tou věcí dělo. To znamená, tohle to všechno jsme poslali do té aplikace a vrátili se nám nějaký data, které zjevně neměly být interpretovány. Jak víte, místo IDčka, řekněme 3, když pošlu nějaký výraz, tak by rozhodně nemělo být, že se vrátí nějaká odpověď nějakého tohoto typu. Těch SQL injection je tam samozřejmě víc. Já se podívám, jsem tady měl jeden takový poměrně oblíbený.
Myslím si, že tady by se dalo s tím někde pokračovat. Jo, tady je další věc, že v podstatě místo čísla se ještě k tomu připařil nějaký takovejhle kousek kódu a vlastně celá ta věc potom vypadá takhle. To znamená, sežralo to tuhle tu věc a potom to hodilo nějakou, když se na to podíváme, nějakou chybu. To znamená, ta odpověď, na základě čeho jsme rozpoznali, že je to špatně, bylo, že vlastně se zjevila chyba od MySQL a ta chyba od MySQL se objeví právě proto, že jsme tomu předhodili vlastně nějaký nesmysl a to nám vlastně říká, že v tomhletom skriptu info-artist.php je nějaká chyba. Pochopitelně a pokud se rozhodnu to nějakým způsobem zkoumat, tak můžu se buď podívat na to, jak vypadal ten požadavek vlastně celý opravdu. Můžu dokonce, jak vidíte tady, vidět vyseknutou tu části odpovědi, která mě znepokojila. Můžu pustit tenhle ten atak v HTTP editoru, to znamená, jste schopni si říct, dobře, tady mám nějaký požadavek a teďka můžu začít testovat, můžu si s těma parametrama hrát a snažit se teda zjistit, jako jaká jasně povaha toho problému, na který jsem narazil. No a nebo, to je moje vůbec oblíbená věc, doufám, že se to podaří předvíst, tady je to trošku divočina, musím říct, já jsem víc ajťák a nejsem programátor, jo. Takže kdybych někde tady koukal do PHPčka trošku hloupě, tak mě omluvte, ale myslím si, že pro účely toho, ty demonstrace to mělo stačit, a pokud se prostě věnujete nějakému vývoji, tak pravděpodobně jste v té problematice znalejší než já. To znamená, kromě toho, že se můžu podívat na ten HTTP request, tak je možnost přímo exportovat ten útok, který ten Akinetic Web Vulnerability Scanner udělal, tak exportovat takzvaného Blind Seeker Injectoru. A tady vlastně můžu udělat to, že tady mám ten HTTP request a já si ho můžu nějakým způsobem zkusit upravit. Tyhle udělám místo. To mi zdá, že to bylo děravý, podle toho, protože tam zafungovala ta injection z toho skriptu. A já se pokusím použít Blind Seeker Injector, to znamená opravdu software, který je schopný mě vytáhnout víc informací a víc dat z celý ty věci. To zkusím pustit. Jestli se to podaří. A výborně. V tuhletu chvíli se podařilo injektovat tuhletu stránku, respektive tenhle ten skript a už vlastně vím nějaké informace, který vlastně ode mě může zjistit ten útočník. Já už tady vidím, že teda databáze zatím je MySQL, pravda, to jsem zjistil jistý chyby, ale to už je první problematická záležitost. Je to MySQL, běží to na Ubuntu 10.4, to znamená ne už úplně nový. Používáme databázu, která se jmenuje takhle a jako jsme přihlášeni jako tenhle ten uživatel. To už je zajímavý. No ale nejpikantnější na celý ty věci je, že my můžeme jít dál, když jsem tady pustil ten skener, tak teďka je dobrý, tak co ještě zjistíme dál z té databáze? Můžeme zkusit udělat tu injekci dál a pokusit se vytahat z té databáze nějaký zajímavý informace. Takže to pošlem a on mi řekl, výborně, mám tady dvě databáze, mám tady information schéma a databáze, která se jmenuje Aquart. To je ta databáze, která spravuje tu aplikaci s tím katalogem, který se pokoušíme skenovat teďka. Jak mám tady vybranou databázi, můžu zkoušet dál. Můžu říct, dobrý, zkus mi zjistit pomocí SQL Injection přes ten zranitelný skript tabulky. Šup, šup, šup. A najednou vidím všechny tabulky. A tady je ještě nějaká tabulka, třeba users, která mě zajímá. Tak se můžu podívat za prvé, jaký to má sloupečky, ta tabulka, co všechno tam v tom je za informace. Vypadá to zajímavě, výborně. Tak pokud bych se rozhodl, že mě zajímají i ty data, tak si tady můžu pustit šup data. 3, 2, 1, teď. Je složitá. Mám tady uživatelský jméno test, heslo test. To bylo konec konců, jste viděli, tak jsme přihlášený. V otevřeným formátu, e-mailovou adresu. To znamená, v tuhletu chvíli já mám k dispozici poměrně dost dat, který zjevně autor ty aplikace nechtěl zveřejnit. Jo, to znamená, pokud najdu
pokud najdu prostě nějakou stránku, nějaký skript, který je zranitelný právě na blind SQL injection, tak to můžu tady tím testovat a můžu zjistit, co se z toho všechno dá zjistit. Myslím si, že když tohle to ukážete svému zákazníkovi na jeho databázi, tak vám asi poděkuje. Takže to je další zkoumání těch čeků. Já když se tady do toho jen takhle podívám zpátky, jak daleko jsme se zatím dostali, tak tady teda vidíte, že mám na různý části skriptu různý varianty zranitelností. Když se podíváte, tady jsou třeba dva způsoby, dá se udělat varianta na proměnou artist, která se předává na variantu na proměnou login a podobně. A vždycky tady je vidět, co se tam teda podařilo s tím udělat. Jo? To znamená, to jsou SQL injection. Pochopitelně, když se podívám třeba na nějaký cross-site scripting, tak tady určitě bude nějaká varianta, která mě ukáže ten cross-site scripting. Tadyhle jsme v podstatě předhodili někde nějaký skript a když se podíváme, jak vypadá response, tadyhle vidíte, že vlastně on sem vnutil tadyhle do toho ten cross-site scripting a tohle ten skript je to, co ve skutečnosti jsme spustili. To znamená, tady vidím, že když do požadavku něco hodím, tak vlastně donutím ten prohlížeč interpretovat ten kód. Pochopitelně, jak vidíte, tak bavíme se o tom, že tady ten skript, který jsem tam vložil, byl ve skutečnosti v úvozovkách trapnej alert, který nic nerozbije, jo? Ale pochopitelně můžu udělat výrazně horší věci. Stejně tak, když se kouknete do těch SQL injection, který jsme dělali, tady jsem třeba jako viděl, tak tam hází poměrně bezbolestnou jako aritmetiku. Jo? Neházíme do toho zrovna závorka drop table. Jo? Takže to je ve zkratce Acunetics Web Vulnerability Scanner. Tohle to je to, co to umí udělat. Těch zranitelností je samozřejmě obrovské množství a ty zranitelnosti taky neustále narůstají. Když se na to podíváte, tak on je samozřejmě kategorizuje podle nějakých závažností, pochopitelně cross-site scripting, SQL injection a podobný, patří mezi ty úplně nejzávažnější problémy. Je tady taky, když se podíváte, nějaká chyba v Nginxu, implementaci Speedy protokolu, který mimochodem, jestli se nepletu, už byl nebo je pomaličku opouštěn ve prospěch od protokolu HTTP 2. Nicméně, když se do toho podíváte, tak některé z těch věcí nemusí být jenom otázka vaší aplikace jako takový, ale řekněme konfigurace toho konkrétního webového serveru. Nicméně těžiště v tomhletom je vždycky vaše aplikace. Další věci, které můžeme z celé ty věci zjistit, na které bych chtěl upozornit, je, že samozřejmě je možný třeba získat direct listing, to znamená direct listing allowed pro určitý adresáře. Znám jistě, aby nám to hodilo 403 forbidden, tak mi to hodí seznam souborů. Tady je třeba, že jsme našli nějaký záložní soubory. Proč je to problém? Pochopitelně, když se podívám třeba na ten bug, tak to je taková běžná věc. Programátoři si často někde uloží nějaký záložní soubor, než se do něčeho pustí, aby si něco nerozbili. Problém je v tom, že velmi často v těch souborech můžou být nakódované věci, které jsou buď vyloženě citlivé, nebo při nejmenším dávají tomu potenciálním útočníkovi nějaký vhled do toho, jak je ta aplikace udělaná. Jo. Takže tohle to je ještě celkem takový bezbolestný, když se do toho podívám na první pohled. Jo. Ale představte si, že byste si takhle zazálohovali PHPčko, v který máte konfigurace připojení do databáze. Že jo. Tak bum, v ten okamžik vlastně jsou vidět heslo a podobné záležitosti. Takže to je další z mnoha čeků, který to dokáže udělat. Když se podíváme dál, tak pochopitelně je tady nějaká varianta source code disclosure, zase index bug, tady našel ještě nějaký bug. Jo, tadyhle vidíte prostě zdroják,
No a už jsme u toho. Double name, user, password, tenhle ten okamžik, tady je to prázdný, ještě ke všemu moc hezký. Jo, to znamená, tohle to je přesně ten problém, to je přesně ten problém, který ty bugy znamenají, a když je to bug ne od HTML, ale bug od PHP, tak to potenciálně může být velký problém. Pochopitelně postupně ta závažnost těch věcí klesá dál, až jsme úplně na věci, která není ještě tak zásadní z hlediska bezpečnosti, jenom pro informaci, že jsou tam nějaké špatné linky, že se v té aplikaci dají najít e-mailové adresy, že dejme tomu můžu najít PHP info, to znamená, že mi to vrátí nějaký data zase, který bych asi nechtěl, aby běžně uživatelé viděli, jak vidíte, klasická PHP info stránka, která říká, jak to mám celý nakonfigurovaný a podobně. Takže to je první věc, kterou, a ta nejzásadnější samozřejmě, co ten Aquinetic Web Vulnerability Scanner dokáže udělat. Nicméně, tohle to je věc, řekněme, interaktivní. Je tam, a ta hlavní zná, vytáhnu do velkého seznamu, co je tam kde špatně. Nicméně v okamžiku, kdy potřebuju nějakým způsobem prolejzat ten web a testovat ty zranitelnosti, tak mám nějaký další, řekněme, nástroje, který mě umožní s tím něco udělat. Za prvé, už jsem tady zmínil a ukázal trošku ten blind SQL injector. To znamená, pokud mám SQL injection zranitelnost, tak můžu začít vesele testovat tu aplikaci tady odsaď. Samozřejmě můžu se podívat, jak vypadá ten request, můžu si nastavit nějaký další nastavení, tady zjistit, že tam je MySQL, ale pochopitelně můžu třeba si sáhnout na MSSQL. A jako tradičně neznamená to, že když používáte třeba Oracle, že to nebude fungovat. Ale tyhle ty dvě nejběžnější databáze jsou jaksi rozpoznávány. Jakým způsobem budu rozpoznávat ten injection string, jakým ho tam budu vkládat a podobné záležitosti. Union Select, to je metoda, která v podstatě se snaží, pokud máte aplikaci, která řekněme vysype někde nějaký data v nějaký tabulce a máte zároveň SQL injection zranitelnost, tak jedna z možností, jak se k těm datům dostat, je udělat takzvaný Union Select. Jinými slovy, v zásadě to funguje tak, že já to tady zkusím jenom ideově napsat, pustíme si nějaký notepad, vlastně, o čem celá ta věc potom je. Představte si, že máte nějaký select from, počkejte, takhle uděláme, from table nějaký, to je celkem jedno, where, já to udělám nějak, já tady schválně napíšu třeba pro products, aby to bylo hezky vidět, where, já nevím, ID kategorie rovná se, a teďka tam třeba do toho něco musím vložit, že jo, teď tady prostě přijde nějaký xx. To znamená, ten kousek kódu, který vlastně já dělám, může vypadat nějak takhle, teďka neřešme syntaxi jazyka, ale může to vypadat nějak takhle, třeba SQL, tady natřísknu tohleto, teďka mám tohle, volám se, pak tady bylo výborně, and param jde cut takhle. Jo, představte si, že máte někde něco takového. SQL execute. To znamená, tohle to je úryvek kódu, který je zjevně, pokud ta funkce, kterou jsem tady pojmenoval param, nedokáže dělat nějakou sanitaci, tak je pochopitelně problematická, protože co se vlastně děje? Představte si, že ta věc je zavolaná něčím takovýmhle, script, řekněme PHP, prosím vás, jazyk mě nechte bejt, jo, a tam bude napsaný třeba ID kategorie rovná se, ať to bude třeba dvě.
To znamená, samozřejmě tohle je plánované volání ty funkce a ve skutečnosti to, co bude tady v tom řetězci SQL, tak tady bude něco takovéhohle. Tady se prostě ví select, hvězdička, from, products, where, id, cut, rovná se, a teď tam byla dvojka, sám zjeví dvojka. Že jo? To je samozřejmě úplně v pořádku. Nicméně, já když to zavolám s nějakou takovou výživností, teď mě prosím vás netlučte za to, že by tam patřilo místo mezery nějaký takhle procento 20, prostě musíte to nějak zakódovat, ale proto se dalo ukázat, přečíst. Tak já když udělám takovou věc, že tam hodím IDCAD 2 a teďka tady jde do toho třísku takhle union, select, a teď si tady napíšu nějaký vlastní select, v kterém by bylo zajímavý, řekněme to, že bych řekl třeba tohleto, from users, nějaký parametry, nebo třeba from users, takhle, jak to je bez těch teček, tak si představte následující věc, že vlastně tadyhle v tom, co se pustí, bude napsaný tohle. Bude napsaný tady union, a napíšu velkýma, aby to bylo vždycky select, to, co jsem si tam napsal. A já vlastně věc, která mě měla vypsat třeba nějaký zboží z nějaký kategorie, tak já donutím, aby spojil ten výpis, který z toho na finále vypadne, to znamená, to padne do nějakého pole a to PHPčko nebo ten jazyk to pak někde zobrazí prostě, že bych viděl věc 1 a věc 2 a podobně. A najednou, když to skončí celá ta věc, tak celý ten původní obsah, tak on ještě tím unionem k tomu přihodí. Jo, a potom tam je user, admin, heslo. A pak tam třeba hodí user Pepa, heslo, takhle nějaký, jo. A vypíše mi to pěkně v té tabulce, která mi měla původně vypisovat třeba seznam nějakých produktů. Takže to je takový krátký ideový úvod do toho SQL injection. To je prostě problematika, která je asi nejhorší věc, kterou můžete potkat, pokud se rozhodnete programovat něco pro web. Protože to je věc, která se stává relativně často. Když máte dobrý framework, tak by to všechno mělo být opepřený tím, že vlastně by vám to neměl dovolit, ale já už jsem sám tolikrát, já programuji tak maximálně jako hobby, takže mě berte zase s rezervou, ale už tolikrát jsem někde co řešil, nefungovalo, tak člověk pak začne vypínat všechny sanitizéry, aby zjistil, v čem to vlastně je. No pak to začne fungovat, zazvoní telefon a programátor právě skončil. A problémy na světě. HTTP editor je obecný HTTP editor, který vám umožní v podstatě jakýkoliv požadavek vyrobit buď úplně z nuly, nebo vám dá možnost ho rovnou si připravit z toho webscanneru, to znamená, jsme schopni vlastně vzít nějaký požadavek, nadspat si ho do HTTP editoru, začít si přidávat jednotlivý headry, modifikovat hlavičky, můžu si pustit encoder tool, to znamená, když si třeba vymyslím, jak jsem tam říkal, někde nějaký, jsem řekl, že tam třeba za to dám takhle mezera, union, select, něco a potřebuju to dostat třeba do URL, tak si to pěkně překóduju na URL, nebo zpátky mám nějaký kus kódu v URL, dekoduju si ho zpátky, pokud bych potřeboval něco jiného, potřebuju z toho udělat třeba base64-kový encoding. Problém, base64-ku, dekod zpátky, cokoliv si myslíte, SH1-kový hash, MD5-kový hash a podobné drobnosti. Takže tady je takový nástroj, který mi s tím pomůže. No a já jsem schopnej prostě pustit jakýkoliv request do své aplikace. Pochopitelně to je hezký, ale existuje ještě jedna věc, která si myslím, že je ještě zajímavější. A ta zajímavější věc je takzvaný HTTP sniffer. Protože ono to je pěkný, že já si tady můžu relativně staticky připravit požadavek a zjistit, co se stalo. Ale co když potřebuju vědět, že třeba nějaká aplikace, mě třeba prohlásím, já nechci, aby tam se v té komunikaci někdy objevily nějaký data. Jedna z třeba, představte si to takhle,
nechci, aby nikdy šlo třeba číslo kreditní karty jako otevřený text. Co s tím vlastně můžu udělat? No, můžu to samozřejmě udělat tak, že se budu koukat, jestli to tam někde není, ale koukat v logách, no, kde blbě. Takže já udělám následující věc. Za prvé si udělám nějaký takzvaný trap. To znamená, já řeknu, že by mě třeba zajímalo, přidáme si nějaký popis, já ho pojmenuju hezký český pokus a uděláme, že nesmí se objevit nějaký regulární výraz. Já nebudu psát regulární výraz, já udělám to, že se prostě nesmí objevit malejma slovo pokus nikde v té komunikaci, která proběhne s tou aplikací. To je krok číslo jedna. Zná jsem si ho tam přidal, rovnou mi ho povolil. Za druhý pustím proxinu. Když se podíváte, o mě tady pustí proxina 127.0.0.1 na 80.80. Dám si tady enable traps. A pojďme se teďka podívat. Test PHP wun.web.com. Co fakt se nám tady děje? Neděje se tady nic, protože nemám puštěnou proxy, řekl bych. Takže si ji zapneme. Vůbec ne, si jim zabezpečení, kam pak to dali. Obsah. Ne. Až sem dali rozšířené proxina. Takže v nastavení připojení řeknu, že chci použít ruční konfiguraci na localhostu na 8080. To znamená, od teďka ta aplikace, když po ní takhle budu klikat, tak by se měly objevit ty jednotlivé požadavky tady. Už tohle je docela hezká věc, protože můžu každý požadavek prostě tak, jak přišel, tak se můžu podívat, co se s tím dělo. Když se do toho takhle, hejdle, vidíte, jak zoufale Firefox se snaží šáhnout na tu, jak se snaží šáhnout do světa pro své updaty. Nicméně tohle to je ještě takový jako poměrně jednoduchý až primitivní, když se na to kouknu. Prostě tady jsem vlez na nějaký web, tady je to, co se mě vrátilo, dobrý, super. Nicméně já jsem říkal, že nechci, já mám tady povolený trepy. Já jsem říkal, že se nesmělo nikdy objevit to slovo pokus. Nahraďte si pokus třeba s číslem kreditní karty nebo s nějakým heslem v otevřeném textu, cokoliv byste rádi. A teď si představte, co já udělám, já teda to slovo prostě pošlu sem, je to otevřeným textu, není to zabezpečený, takže myslím si, že téměř jistě mi to udělá, ale výborně. To znamená, v okamžiku, kdy se objeví nějaký pattern, který chci testovat, tak se mě objeví okamžitě, že se objevila takovýhle požadavek, jak to vypadlo, search for pokus, to znamená, jsou ty parametry, které vlastně přišly a já to můžu buď zahodit, nebo říct OK, poslat to dál, jak to vidím. Dám OK, co se tady objevilo znova, proč se to objevilo znova, teď to tady ještě nebude úplně vidět. Ještě tam furt se točí, když vidíte, tadyhle čeká na připojení, protože čeká na to, až já se rozhodnu. Protože on mě řekl, že hledaný slovo pokus nebylo nalezeno a to slovo pokus tam zopakoval, určitě tady bude v té responzi. Tak já dám zase OK a vrátíme se zpátky. Search for pokus, nic z toho. Jo? To znamená, tohle to je další z možností, který mě ten Acunetics Vulnerability Scanner dává k tomu, když chci nějakým způsobem testovat aplikaci interaktivně. Já si to teda tady vypnu, tady si s dovolením zase vypnu tu proxinu. Tak, výborně. Pojďme dál. Kromě takovéhohle testování interaktivního je tady pár možností, jak vygenerovat requesty třeba spoustou generátorů. Zná jsem schopný udělat generátor čísel, souborů, náhodných řetězců a podobně. To znamená, pokud třeba řeknu, že bych chtěl udělat jakoby test, co se stane, když prostě pošlu, nevím, 100 000 různých čísel do té aplikace v nějakým požadavku, tak si můžu udělat číslo, generátor čísel, v kterým řeknu, kdy začínám, jak to bude veliký, a stop 100 000, tak to 1000 třeba, nechci nějak kódovat, budíš, jo, můžu těch generátorů udělat víc, random string generátor, to znamená zase, řeknu generátor, který bude
generovat nějaký třeba charakter set, jestli si UTF-8, jestli se můžu opakovat, kolik těch stringů chci vygenerovat. A v okamžiku, kdy UTF-8 třeba string line bude 5 znaků, cokoliv si vymyslím, jestli si teda můžu opakovat nebo ne. Vlastně v okamžiku, kdy se rozhodnu to použít, tak to dělám tak, že si tady vymyslím nějaký request a řeknu, že třeba do ID budu dávat teďka tenhle ten generátor, jestli se natáhnu, pustím a ta věc je schopná mě otestovat, jak se mi na to chová aplikace. To je jenom taková drobnost. Authentication tester zase věc, která mě umožní testovat, když tomu předhodím nějaký slovník, dělat slovníkový útoky na aplikaci. Buď to budu dělat tak, že si udělám jak si autorizování přes HTTP, nebo můžu udělat form-based a potom si tady vyberu, jak se budou jmenovat ty pole, do kterých to budu vkládat a pak to budu parsovat třeba na základě nějaký regular expression nebo nějakýho výsledku, když tam bude třeba, když tam bude success, tak to znamená, že jako máme problém. Jsme se dostali a přihlásili. Takže to je authentication tester. Co by to bylo za aplikaci na testování bezpečnosti, kdybychom nebyli schopni řešit vývoj v čase? To znamená, na to interaktivní používání si můžu říct compare results a můžu pěkně si vzít nějaký dva skeny uložený a v okamžiku, kdy ty skeny budu mít, tak prostě potom je můžu jednoduše takhle porovnat. Děláme OK. On vlastně veme dva uložený skeny. Během chvilky mi napíše, v čem se liší. Doufám, že se liší v něčem, protože jsem teďka vybral, to je první náhodný, který se tady kde objevili. Že věřme tomu, že až to celý přehrábne, jo, nejsou stejný. A teďka, když si tady začnu rozbalovat, tak tadyhle uvidíme počet alertů. To znamená, se podíváme, co tam bylo, co tam nebylo. Tady to je stejný. Tady to tam nebylo a podobné záležitosti. Takže si můžu porovnat, jak to celý vypadá. Důležitá věc, kterou zmíním, nicméně nebudu ji nějak zřivě ukazovat, protože na to nemáme úplně čas. Je možný samozřejmě kromě tadyhletý interaktivní práce z toho dělat a generovat reporty. To znamená, já jsem schopný dělat reporty pro jednotlivé části nebo jednotlivé problémy, které pak můžu reportovat nějakému vedení zákazníkovi. Jo? A může to být buď nějaká executive summary pro vedení, prostě jenom s grafama barevnýma, kolik tam toho, kde je, nebo developer report, který mě opravdu přesně u každé věci řekne, co všechno jsme k tomu našli. Compliance report, pokud potřebujete jak si vít nějakému z standardu průmyslu, jak je to PCI, HIPAA, ISO 27000 a podobně, tak samozřejmě jsme schopni to dělat. A konec konců i to porovnání těch skenů, který jsem si ukazoval interaktivně tady, jsme schopni z toho dostat. Tak, kromě tohodle, ten Web Vulnerability Scanner umí ještě testovat webové služby. Tam se přiznám, já jsem webové služby nikdy neprogramoval, nicméně asi víte, o co jde, klasický SOAP, to znamená, pokud máte nějakou aplikaci, která používá webové služby, tak v zásadě máte k dispozici to samý v bledě modrý, akorát s tím, že to dokáže zabalit ty požadavky do discovery těch služeb a dokáže zjistit, jaký to má metody a posílat tam data. Ty webové služby není nic jiného, než trošku speciálně poupravený webové požadavky webové aplikace, které mají nějakou danou formální strukturu, takže jsou úplně stejně náchylný ke stejným problémům, jako znáte z běžného světa, to znamená, jak už mi tady skáčou SQL injection a podobně, to znamená, zase se na to můžu podívat, co se vlastně stalo, vlezl jsem na nějakou službu s touhletou zranitelností a dostal jsem z toho nějaký data. Tady to třeba dělá to, že jsem tam poslal nějakou zběsilost, to znamená, tadyhle jsem konvertoval v podstatě nějaký výraz, to,
takovýhle řetězec pomocí funkcí char v tom selectu a opravdu se vrátilo tohle. Takže to je třeba ukázka té věci. Jinak je to víceméně naprosto stejný, jako je ten web vulnerability scan. Tak. To je ve zkratce k web vulnerability scanneru. Než dám prostor k nějakým dotazům, tak si dovolím jenom krátce povědět něco o online vulnerability scanneru. Ten online vulnerability scanner je super věc, pokud potřebujete čas od času otestovat, nebo i pravidelně samozřejmě otestovat vaši aplikaci a potřebujete docílit toho, že z toho získáte nějaký výsledek bez toho, že byste museli někde držet nějaký počítač, server, který to bude periodicky testovat. To znamená, online vulnerability scanner používá úplně stejný skenovací jádro, jako ten web vulnerability scanner, který jste teďka viděli. Běží na webu a když si pustíte tadyhle ten dashboard, tak tady vidíte nějaký výsledky svých skenů. Já tam mám přidaný hosta, takže já se teďka podívám, když se tadyhle vlezu na nějaký scan, tak mi to ukáže úplně stejný výsledek, jako jste konec konců viděli už tam. Tohle to jste asi zahlídli už dneska. Je tady jak dopad ten požadavek a podobně. Je to v podstatě úplně stejný. Jediný ale, který to má, je, že tady nejsou ty varianty na Blind SQL Injector, HTTP Editor a podobně. A to potřebujete tu aplikaci pro Windows. Nicméně pokud prostě potřebujete jenom testovat zranitelnosti a zjistit, co je špatně, tak je to parádní věc, protože ten online vulnerability scanner je finančně přístupný i menším firmám, jejichž základní biznis není v tom programování a v tom testování. Znamená, pokud si třeba menší firma nechá někde vyvinout nějaký software, ale potřebuje mít aspoň elementárně nezávislou možnost jako zjistit, jestli to funguje tak, jak má, jestli je ten dodavatel netahá za nos, tak si myslím, že to je opravdu příjemná záležitost. Tohle to je věc, která je pro firmy a lidi, kteří to opravdu používají, řekněme, velmi intenzivně a vědí, co dělají v této věci, ať už jsou to vývojáři, bezpečáci, manažery bezpečnosti a podobně. Takže tolik snad k tomu produktu, kdybych to nějakým způsobem chtěl shrnout, ještě než dám prostor na vaše dotazy, tak Akinetix Web Vulnerability Scanner je software, jehož hlavním cílem je skenovat custom aplikace, to znamená to, který si píšete buď sami, nebo píšete pro někoho, nebo si někdo nechal napsat. Ten důvod je poměrně jednoduchý. Ty generické způsoby, jak ty aplikace nahackovat, jak z nich získat nějaký data, jsou pořád stejný, ale každá aplikace je jiná. To znamená, že zatímco na to, abych případně někde začal bořit a hackovat obecně aplikaci na základě nějaké chyby, řekněme ve frameworku, v .NET frameworku, pokud se objeví chyba, tak můžu, ale na druhou stranu to se dá lehce poznat a je většinou známá. V okamžiku, kdy je známá, tak ten Microsoft, když se bavíme o .NET frameworku třeba, tak na ní vydá poměrně rychle nějaký patch. Nicméně, pokud si to píšete sami, tak jediný, kdo ten patch můžete vydat jste vy a můžete na to přijít, že máte problém třeba až v okamžiku, kdy máte úplně zbořený web. Takže je lepší mít možnost to zjistit dřív. Takže tolik k Akinetix Web Vulnerability Scanneru. No a teď bych nechal prostor, pokud máte jakýkoliv dotazy, tak jsem s nimi. Pokud si to potřebujete ještě rozmyslet nebo něco takového, tak samozřejmě přemýšlejte. V případě, že dotazy nejsou, nebo byste to rádi prodiskutovali třeba telefonicky později, tak vám děkuji za váš čas, děkuji, že jste si udělali chvilku a přeju vám hezký víkend. Díky a nashledanou.